Dnešní lekce číslo 9 bude kratší než vlastně většina těch předchozích. Já jsem přemýšlela vlastně, jaký všechny funkce byste v tom Excelu potřebovali. Ale některý mi vychází, jako jsou vlastně zbytečný. A pokud jde teda o nějaký ty pokročilý funkce, tak si v podstatě dneska ukážeme dvě, které myslím, že využijete a můžou potom k něčemu být. I vlastně ten úkol bude teda jenom z těchto dvou funkcí plus nějaký grafy, který vytvoříte, to už jsme ukazovali minule. Uděláme si teda funkce COUNTIF a SUMIF. Zase dvě funkce, které mají anglický název, ale myslím si, že docela se v nich jako dá orientovat. COUNTIF je bez problémů úplně, SUMIF tam je to trošičku jako definovaný blbě mi přijde, takže když nebudete vědět, rozkliknete si nápovědu, ale já si myslím, že z tohohle videa byste to měli pochopit. COUNTIF je vlastně nějaká funkce, která vám spočítá nějaký počet buněk za případě, že platí nějaká podmínka. SUMIF vám vlastně něco sečte v případě, že platí nějaká podmínka. Ajťáci to potom uvidí dále u funkcí COUNT a SUM třeba v SQL. Možná prostě COUNT je počet, SUM je součet, že jo, víme už i z klasického prostě počtu a součtu. Na co můžete použít ten COUNTIF? Já tady mám tabulku, kde teda je nějaký pořadí studentů prostě podle počtu bodů a je tam třeba napsaný, z jaký jsou školy. No a vás by třeba zajímalo prostě, kolik studentů se, já nevím, někam dělalo nějaký testy, někde z gymnázia, kolik ze SOŠ, kolik ze SOU, jo? Takže je to prostě dost, že chcete zjistit nějaký počty něčeho podle nějakého parametru. Takže zase si kliknu tam, kde budu chtít tu funkci použít, vložím funkci a najdu si, tady u těch všech, si najdu funkci COUNTIF. Jaká je tu anglicky, je tu možnost i COUNTIFS, když máte zase víc podmínek, ale nám stačí COUNTIF, jedna podmínka. Kdybyste chtěli potom použít i složitější, tak myslím, že už to pro vás nebude problém. Takže zapnu si COUNTIF a mám tu v podstatě jenom dva argumenty. První je oblast, ve kterém budu počítat. Protože nás zajímá nějaká škola, budeme počítat prostě počet řádků, jako by počet buněk, který splňují nějaký kritérium, no tak nám stačí označit si tady tu část. Vy si v podstatě můžete označit tu tabulku celou v tomhle případě, ale mohlo by se někde stát, že se třeba data budou opakovat, a vy byste je nechtěli znova, třeba nevím, kdybyste sčítali příjmení a někde byste měli sloupeček s rodičema, že jo? Který se jmenují stejně jako ty děti, tím pádem by vám to se kompletně rozhodilo. Takže my si jako oblast vybereme jenom tohle. No abyste mohli roztahovat, tak zase je nejlepší si ty buňky zamknout. Jo, takže já si tu buňky zamknu. No a další parametry kritérium. Kritérium ve formě čísla, výrazu nebo textu definující buňky, které budou spočítány. V našem případě je tady to SOŠ. Vy si samozřejmě můžete si vybrat i třeba, jo, že ho tam napíšete. Potom to nepůjde dostáhnout. Když byste si klikli sem, tak zase to nebude fungovat, když to dostáhnete, protože pak by se vám to dostalo na další. Jo, a neodpovídalo by to. Je nejlepší je prostě kliknout si tady vedle do toho. A tím pádem nemusíte nic zamykat. Jo, můžete zamknout samozřejmě sloupeček, ale nemusíte. No a když dám OK, tak mi to vyjelo, že je těch studentů 12. A protože to mám takhle zamčený, tu oblast, no tak to můžu roztáhnout. Jo. A mám v podstatě vyřešeno 12 SOŠ, 12 SOU a 8 gymnázium. Když to spočítáte třeba jenom ten gymnázium, tak to vyjde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže vidíte, že jsme se nespletli. Podobným způsobem vlastně funguje i ta funkce SUMIF. Ale tam je o parametr víc a je to trošičku, jak jsem říkala, je to trochu blbě jako vysvětlený to. Takže je lepší prostě, jako buď se podívat na nápovědu a prostě zapamatovat si, jakým způsobem to máte vybrat, ono to není, tak není to takový problém. Ale zase nevím, nejsem si úplně jistá, kdo to vybíral, jo, tohle. Protože tady třeba, když si dáte kritérium, tak to je zase to samé. Kritérium je prostě SOŠ tady. Potom můžeme jít dolů. Ale zrovna třeba tady ta oblast a součet jsou popsané jako podobně. Jo. Oblast buněk, které chcete sečíst, znači říkal, budu sčítat body tady. No ono to není pravda. Jo. Tady to jsou skutečné buňky, které budou sečteny. To znamená, do toho součtu vydáte ty buňky.
a do té oblasti je to, ve které budete hledat. Takže vy budete hledat zase tady mezi těma školama. Opět je nejlepší prostě si to celý zamknout. No a budete sčítat, ale v F-ku. Jo, kdybyste hledali nějaký počet bodů, pak něco sčítali, jako je možný, že by se tam jako nezadával ten součet. Ale já jsem teda se nesetkala s tím, že bych to tam nemusela zadat. Si to nějak neumím v praxi představit. Takže kam oblast je to, kde budeme hledat tu podmínku. To znamená tady. Tady v této oblasti budeme hledat podmínku. Budeme hledat ten text SOŠ, jo, což je to I16. A tady to je to, co budeme sčítat, ty body. Jo, a tady vyjde 1489. To už z hlavy jako nevypočítám, ale když dáte takhle celkově pro SOU a gymnázium, tak vám tady vyhodí, že nějaký poměrně logický počty bodů. Že to máte vlastně správně, že si můžete pověřit třeba tím, že tady dáte sumu, vyjde vám nějaký počet bodů a tady taky dáte sumu, že jo, a měl by být stejný, vyjde, že jo. Takže to v tu chvíli víte, že to máte správně. Takže opravdu dneska to jsou pouze tyhle dvě nové funkce a když se podíváte na to, co tam máte za úkol, tak vlastně je to úplně stejný, že jo, máte tady napsat podle cizího jazyka zvolit počet studentů a kolik ty studenti dohromady, co studujou prostě tu angličtinu, tady ten anglický jazyk, dostali bodu. Kolik ty, co mě francouzský jazyk, dostali bodu německý. Jo, kolik studentů, kolik měli dohromady bodů zase. Počet studentů, počet bodů. To samé uděláte potom pro volitelný předmět, znamená geometrie, podnikání, programování, takže akorát vlastně změníte tu první oblast. Budete si vybírat tady z toho Ečka, ne z Dčka. No a další část jsou dva grafy. Tady, jo, nezapomeňte dorolovat dolů, dole druhej. Graf pro ten cizí jazyk, to znamená, až to vyplníte tady, tak uděláte graf a snažte se co nejvíc prostě přiblížit tomu vzhledu, tomuhle. To znamená vybrat si nějaký typ grafu a doplnit to, co tady vidíte. Jo? Že třeba všechny budou červený, tak prostě všechny sloupce obarvíte na červeno. Bude se to jmenovat studium cizích jazyků, nebude to mít legendu. Jo? A písmo bude prostě takhle nakloněný a barvy budou takový a takový. A to samé tady, to je úplně jednoduchý výsečový graf pro ten volitelný předmět. Takže zase z této tabulky, kterou jste nejdřív museli vypočítat, uděláte takhle graf. Myslím, že to i vychází, že to je opravdu z tohohle řešení. Takže by to mělo být prostě správně, takže uvidíte, jak by to vlastně ve výsledku mělo vypadat. Že si myslím, že tentokrát jako ten úkol budete mít rychle.